Nazdar lidi, zdravím vás u dalšího videa a Beef Crack taky. ano, a je tady se mnou Beef Crack Vlastně s a tebou, budeme teď taky natáčet minihru Bed sám. Wars. Jasně s tebou, teď já tady taky natáčím v pohodě úplně sám. Tak jo, my nenatáčíme spolu, že jo. Jo, my jdeme jenom na stejný svět, jenom si jdeme povídat. Jinak nic víc, že? Jinak jdeme No bojovat tak určitě každopádně spolu. pojď hrát. Minihra Bed Wars hodně známá. Každý by měl znát, ale pro jistotu, kdyby někdo nevěděl, je to Skywars plus Annihilation dohromady, váš Nexus je postel, Za jaký jdeš tým? ze žlutej, To je žlutej. Kdy tam ještě nejseš? jsem, Ty jsi ve žlutým, tak to jsme asi v jiném týmu. Od sebe. běž do žlutých. Seš tady. Aha. Počkej, já Aha, jsem tak ne. Jo, ono je to plný. Já Green, jdu. pojď green. Jo, dobrý. Jo. Super. Za 5 vteřin startujeme. 4, 3, 2, 1. Dobře, můžeš si nám jdeme dělat časomíru. Tak jo, tady tohle. Ten ostrůvek, ten je lehkej. Wacho, už toho mám 8. Udělej rychle bloky a půjdem na střed. Jasně. Co nejrychleji. Já jdu stavět. Já se toho nebojím. Jdeme stavět. Hele, na jakých FPSkách ti to natáčí? Na kolikátku jsi to dal ty? Nevím, ale já mám teď 150 Já 60. při natáčení. Ty jo, ty to máš pěkně bez lagu. Krásně ti to jede, ne? Mhm. On mě taky. Hej, pohni si. Dělej, já nemám. Jo, dobrý. Já si dal nazbírat Cooper, nebo ten bronz, dobře řečeno. Řekl jsi, co je cílem hry a tak? Cílem hry je zneškodnit postele všech týmů A tě mají umístěný prostě na svém ostrůvku. a ty Kde- mají umístěný tam na stejném místě. Jako my. Děláte si ze mě srandu. Hej, pojď mi helpnout, běž na střed, rychle. Dělej. No Seš jo. na střed. A vem Počkej, si... my jsme zelení, ne? Ano, a běž na střed. Děláš si... Oni to zablokovali. No, tak děkuji za pomoc. Ty vado. Jo, tak děkuj. Když jsem ti taky pomohl. Ale nemám Jo. nic tuplem. Že mě zabili, jsi mě pomohl do hrobu. A ježiš, já mám 3 obušky. Tady tyčky. Tady knockback tok tyčky. Hej, musíme se jich tam zbavit, oni nás mlátí krumpáčema. No jasně, krumpíky, to jsou nejlepší. Jeden, druhý. Stačí mít tyčku. No jo, ještě abych ji měl. Tak jo, já jdu s tyčkou. Ale ne, já jdu dělat cestu k železu, jo? Tak jo. Ale to nejrychleji. Jo, už mám něco málo, jdu si udělat tyčku. Nebo... Jo, tyčku. Děláte si ze mě srandu. Zabili vás tam uprostřed. Jo, Je tam pěkná mela teď. jo, Tak to je Poř- sranda. pořádná. Ale jako obvykle jsem to zachránil. No. Mistr Straty LP. Já jsem páneček. Ty jsi malá holčička. Aha, já už můžu jít. Počkej, oni tam jsou červení u toho železa, kam jdu já. To nevíš? Aha, já jsem to nevěděl. Ještě, že mě to vážně nevystačilo. Já se před nima schovávám, tady u toho železa. Aj karamba, zl nejde do nich. Počkej, jo, pojď k železu, můžeme je napadnout, vezmi si tyčku a pojď. Já jsem tady. Tady ten poslední blok. Tam radši dám. Jo, ten mi... Teď jsem se o něj málem zabil. Jasně. Kolik máš ty železa? Hele, jdeme do nich. Nic ty- nemám. A Já mám mám tyčku. 3. Hele, koupíme si od jejich vesničana meč. Ne? A jak asi, když tady jsou, ne? Nás vidí. Dělej, běž mě krýt. Ty jsi mrtvej, že? Ne, nejsem. Já jdu tak- po jejich posteli. Tak já jsem mrtvej. Hej, jej. Sakra, naše postel.
Víš, kde já jsem? Tam, kde jsi ty. Tak Kdo to- nás to je teda- zničil? Já nevím, Vadí. asi nám někdo tam nikam si ho nevšimli. Pojď zase, pojď na další hru. Okay. Tentokrát jim natrhnem za Ale ty máš skin. Jo, Steva. Ne, já tě vidím. Ty vidíš Jakože můj máš skin? skin. Jo. Aha. A pojď zase do green. Počkej, mě to nechce na... Jak dlouho se mi ještě musí motat hlava? Jakou máš verzi toho Minecraftu? 1.7.9. Tak to je možná tím. Sakra, Já mám jako- 1.7.2 a vidím skiny. Počkej, ty máš 1.7.2. No já nevidím jenom sobě skin. Počkat, já tam vlezu a nebudu tentokrát bouchat do ničeho. Nevím, je to divný. Ale mě to nechce načíst. Pořád ne, tak vyjdi z toho portálu a zase do něj vejdi. Jo! Aj karamba, já skočil z toho ostrova. Tak by tě to mělo portnout zase zpátky. Jo, super, dal mě to respawn a už jsem byl na ostrově. Tak Ty už čekáš na hru jenom? jo. Snad už se mi ta hlava rozmotá, když tam lezla, zamotá se mi. Jo, už se mi rozmotala. Tak pojď ale do yellow. Jo, jasně. Jo, někdo se k nám přidá určitě. Pojď do yellow. Ne, já tam asi nejsem už. Pozdravte do videa. Tady je Buddy LP a Mir Straty LP. My jsme spolu Jo, a jsme jediní dva. Jinak to ten nevadí. Buddy... Ne, Jo, jsme super. tři. Kde se Co? teďka spavnuje... Kde se... Sakra. Nevíš, kde se tady spavnuje... Ne, netuším. Bronz. Jo, tady v tom. Tady netuším. Ale já to vážně nevěděl. Já taky Tady ne. se spavnuje i železo. To ti došlo až teď. I gold. Fakt? Jo. A pojď rychle na střed. Tak co na středu? No tak co asi na Jo, středu? vlastně tam jsou ty goldy, že? Jo, ale Ne. tady Na game teamu nejsou. Počkej. Já nevím, jak se mám docela dostat. Vyplav po těch schodech. Jo, aha. Tak já jdu za vesničanem, já mám něco málo. Tak. Kolik máš ironu? 2, já si jdu tam ještě čorovat něco. Tak mi udělej meč. No, 2? Až za 3 je meč. Je i za jeden. Gold, teda iron meč. Já mám 3 irony, ale já čekám na zlato. Tady padají i tyčky. Nepadají tečky. Co to teda blesklo tak rychle? Já se tady čekám, víš, totiž na zlato. Jo, Mhm. jasně, mám... Sakra, málem jsem měl 2 zlata. Jak to, že málem? No, protože oni vynikli a jsou teďka asi tady. Mám 4 irony, zkaz mě jeden. Počkej, prosím tě, nech mě iron nějaký jeden, jenom jeden. A na co ti bude? Na meč. Na ten dobrý meč, nebo, aha, vlastně nejlepší meč, co dělá za 3 irony. Jdeme do Ne. prostřed. Jo, Nejlepší meč je za 5 goldů. No pane bože, tak ten před A poslední... tam ten se dělá za 3. No teď jo. No a proč jsi teda šetříš 5? Co se to? Ach jo. Oni se všichni odpojili. Počkej, jako nepřátelé? Jo. Jdeme zpátky do portálu. Hej, tak už máme za sebou 2 hry a zatím jsme vůbec nic nehráli. Tak pojď zase do greenu. Jasně, tak. Green. Tady. A nejdeme za někým. Jdeme... Když jsme 2, tak je to právě lepší. Ale to jsou jenom pověry. Lepší je, když Nejsou. jste 3. No, když jsou 3, ale když skypujou. No, tak asi jo. My jsme 3 v týmu. Tam je nějaký potapánek. Potapánek. A i Monika. Aha, Monika. Tak Počkej, čekej, až ti Já tam řeknu. nevidím žádnou Moniku, já tam vidím empty. Ne, já tam nevidím totiž všechny hráče v těch týmech. Až ti řeknu, tak se tak ne. No už je tam Monika. Já vím. Jako do modrých třeba? Blbý. To by vyšlo na stejno. No, teď jo, už jsme 4. Jako teďka budeme vyhrávat ze všech nejvíc, protože nás to nejvíc.
A 2 z nás a skypujem. No, jo. Ne, nebudem vyhrávat. Protože nám budou krást věci. Jak to? No, protože jsou v našem týmu, ne? Aha, tak to mě nedošlo. To je právě ta nevýhoda. Aha, mohli jsme být vlastně 2. Jo, já si jdu sem rychle vzít, mám jedno. Mistře straty. Co navrhujete? Navrhuju sehnat si co nejvíc bronzu. Já bych spíš navrhoval třeba 4 zlata. Hele, ty všechny Hej, my nemáme villagera. Fakt? On tady není. Počkej. Cože? Já tomu takto jdem prozkoumat celou mapu. Vydržte vteřinku, pane. Já jdu prozkoumat mapu, jako, že když nám chybí villagers. Tak to jakože je taky na nic, když nám chybí villagers. Jakože, vidíš mě? Já jsem se nezabil. A je to slípka, budeme z ní mít maso. Když ona vlastně mohla být další náhradník za villagera. To je jedno. Jdeme to prozkoumat. Kde máme villagera totiž? Sakra, kdo nám zabil villagera? Straty? Halo? Aha. On už nikdo nevolá. Toto je teda povedený YouTube video. OK, tak já jsem zpátky, doufám, že mi nic neuniklo. No uniklo ti to, že jsem tam musel, že tam asi budu muset něco dohodit. No unikl ti vesničan. Přímo pod nohama. A kam? Mi unikl. To já právě že nevím. Ale asi budeme skákat, ne? Zničíme si postel a skočíme s ní dolů. Asi uděláme sebevraždu. To asi nepůjde. Fakt? Vlastní postel nejde rozbít. Tak to chci teprve vidět. Aj, oni možná mají, ale... Villagery? Jo, ale tady je No. to zrovna blbý, že oni než se Za- k nám dostanou. Já si jdu Zas- skočit. Tady máš můj matroš, kdyby se tu objevil villager, jo? Hážu matroš. Dej Bedwars Sleeve. Před chvilkou jsem byl host v jednom livestreamu. To je lomeno... Jakže? Máš to v chatu. Aha, tak tohle asi to nebude. Bude. No, já jsem totiž dal něco jiného. Jo, jsem konečně zase zpátky na spavnu. Jdeme do hry. Jo. Já jdu teďka do Portyše. Mhm. A teď se mi zase motá hlava. A už jsem. Jakým seš týmu ty? Hádej. Ve žlutým. A nedívej se přitom. Ne, v zeleným. Tak to já jsem asi v zeleným. Já to teď střihnu těch 45 asi vteřin. Počkej, jakože to, jak jsme tam... To? Nemluvili? Ne. Jakých 45 vteřin? 45 vteřin do začátku hry. Aha, a jak je chceš střihnout? Normálně, já stříhám. Video. Počkej, a jak to střihneš jako? Musíš nachystat video, natočit video, vyrenderovat video, nahrát video. Jo, jakože když ho rendruješ, ne? Tak si ho jakože uděláš. No, Takto. když ho edituješ. Tak ho. Tři, 2, 1 a fightíme. OK, už hrajeme, tak. A máme... Jo, tohle miluji, tuhle mapu. Já taky. Tamhle železný ostrov. Tady tohle, na co jsem natáčel. Já vím. Tady se hrozně jednoduše ničí postele. Jo, ale když je celá zabedněná. Nechápu, jak Počkej, jste to my dva mohli jsme hrát. jenom spolu. Jo. Cože? Ty nechápeš, jak jsme mohli prohrát? No oni měli všichni, oni měli zlato, my jsme z začátku neměli ani železo. No spíš jako, že tam to. Ale rychle, jdeme vyrábět. Už jsi na cestě? K ní, Jo. doprostřed? Ale mám jenom 10 bloků, takže... A já jich mám jenom 54. Bacha. Jde na to maestro. Tak. 。
A ty zatím zabedni postel, jo? No jo. Aby vydržela nějakou chvíli. Udělej si krumpáč, tyčku, protože já jsem udělal jenom... Sakra, už jsou tam žlutí, to nemá cenu, jdeme pro železo. Já jdu zabednit... Ne, udělej tam aspoň tu cestu. Taky udělej ty. Já jdu Proč zabednit já? postel. No, Já protože jsem teď jdu zabednil postel, já už nemám bloky. Aha, to seš teda profi. Jasně, já si to jdu udělat tu boku tady No ok, jdu tam. No tak trochu jsem jim zabednil, ale já si jdu pro Cooper. Udělám si tyčku. Nebo tunu bloku. Asi, no udělám si nějaký bloky. Dále si udělám tyčku. Oni tam mezi sebou válčí, že? Na tom ostrově se zlatem. Já nevím. Pozdravte do videa, už to píšu po druhé. Ať už zdraví, ty jo. Anonymní něco. Aha, já jsem na tom ostrově už. Na kterým? Na prostředím? Takže na středu. Dobře, no. Bacha, jeden hráč má luk. No ať si ho má, ty jo. Aha jo, on má luk. Aha, jo. On tě může sestřelit, takže já se No já stahuju. jsem si sám skočil dolů, jo, vidíš. Já jsem profi. To ti profíci, ti to umějí nejlíp hrát. Jako, nemám udělat cestu k železu, Já udělám. tak si k sobě vezmu pár bloků, udělám trochu jídla, teďka. Hej, před chvilkou jsem byl host ve 2hodinovém livestreamu. Jo, a v jakém? Jednoho youtubera ze 450 odběrama. Takže moc ne. Ale jo. Tak já mám víc, že jo, ty 3. Ty máš víc, no. Jasně, už jsme u železa. Už máme cestu. Už máš 4. Jo. Tak Okay. jako, jdi když tak tamhle, jo? Jdi když tak ke zlatu, máme tam totiž cestu. Už hotovou. Počkej, vím. můžeme zautočit na tamhle ty, co máme od železa. Můžeme zničit postel a potom jim tam prostě vniknout. Jednoduš a potom je prostě pozabíjet. Jo, já jdu na to tam. To by si všimnuli. Jako, že jim ničím postel? Ne, ale že tam jdeš. Tak pojď se mnou. Takže by nás zabili oba. Jo. Hej, my máme, tady je plná česta. Čeho? Věcí. Tady jsou luky. Dej mi Na- jeden číp. Máš tam. Je tam i nějaký meč? Hele, ne. Sakra. Tak ten si asi musím dělat, já si k sobě vezmu. Jo, šíp, super. Hej, já jdu killit s lukem. Jdeme tam. Bo já si udělám nejdříve nějaký meč základní. Tak. Meč level 1. Super. Tak a teď si na sebe hodím to brnko a ty bodky si dám, červený. A já jdu ke zlatu teď, jako s tím lukem. Ty vodo, oni po nás šijou. To jsi všiml až teď. No tak jako já to neviděl předtím. Aha. Hej, tady si uděláme tu. Hej, ty jsi toho No. celkem blbě zabunkřil tu postel. Já vím. Jako, Co, snažím se střelit. jasně, jo, ale koho? Tam někdo je? Jo. Hráč. Jedu semka se schovat k tomu. A taky po mně střílí. Jste. Aj karamba, já měl ten luk. A ty jsi spadl? Aj karamba, jo. Nebo tě se střelil? Sestřelil. Ach jo. To je pitomý. Já jdu dělat nějaký bloky. Jo, a udělej jich co nejvíc. Fakt?
Jo. Tak jo, tak já použiju dost matroše na ně. Víš co, my máme přece plnou čestu. Jo, no. Hej, tak ne tolik nedělej, ale. Škoda. Byla by to sranda. Stačí, tak, kolik toho je? 1, 2, 3, 8 staků a 18? Jo. Tak trošku jo, že? Já aspoň, že mám ještě na meč. My překupníci velká. Já zatím zabunkřím celý ostrov, jo? Mhm. Jako, aby se sem nikdo nedostal. A bude tak dobře zabunkřený. Hej, bacha, jde červený. Jo, ale on by se bez věcí stejně nedostal k naší posteli. Jo, tak já budu tady na ostrově, ty si klidně útoč. Tak jo. Jako, protože když já budu na ostrově, tak se sem nikdo jen tak nedostane. Já tady dělám základnu, aby nás nesestřelili. To je tak opevněná ta postel. Víš co, teďka ta postel už je trošku víc opevněná. A víš, co jsem ti i tak kdy udělal krásného, když ty máš ten luk? Co? Střelnici od postele rovnou. Že kdyby zaútočili, tak máš aspoň střelnici pěknou tady. Upravenou. Tak děkuji. Vidíš? Vrkni se, jestli se ti líbí. Jestli je to podle tvýho gusta. Není, protože tam ani nevidím. Ale jo, nějak tam uvidíš. Víš, to musíme udělat útoky jako ze zhora a takhle. To je nejlepší. Ty tam taková tam takovou základnu mít. Ty tam taková základna mít. Hej, a i na druhé straně udělej ten. Jasně. Si jdu vzít nějaký blokem. No, to ještě ne. To byste jsme se sem jinak nedostali. Tak a teď. Jo. Ale tak. Jo. Mrkni se na náš ostrov. Jo, vidím, no, pěkně A opevně. pober nějaký železo hlavně. Co tam? Vždyť jdu. Kom. Já dělám cestu ze zhora, takhle jednou na mě zautočili a úplně mě dali, tyjo. Nebo ne, spíš nedali. Spíš já jsem spadnul. Když jsem pak na ně chtěl zautočit. Hej, jsem mrtvej. A náš luk taky. Sakra. Rychle, bacha, tady někdo je. Bacha. Já ho přepadnu. Ty vado, jo, přešli jsme to. A ještě žijem. Čekej. Hele, Máme docela šanci ještě. Hele, my jsme nečekaně přežili a žijem. Jak to já jsem nevěděl, že to se dá. Hej, pěkně, asi budeme mít zase volný střed. A nesu, ty máš, jo, jaký máš meč? Takový ten level 1, takový ten zlatý. Tak já ti udělám level 2. Já jdu pro zlato. Ne, čekej, tam jsou. Tady máš meč level 2. Super. Level 2. Jo. Chceš nějaký cihličky? Ne, děkuji. Jak jo, tak nesmíme mě mám mrhat jen tak. Když už takový dárek máme. Já tady pár staků toho pískovce nechám, jo? Ale já jakože bych šel asi pro železo. Tak běž, já jdu na střed. Tak to jsi udělal pěkně, tady.
Ale střed je cenější. Je tady nějak... Počkej, to je drsný, tady tohle jsem ještě neviděl. Takovýhle střed. Jako, to je krásně obrněný. Kolik máš Bacha, jde, jeden jde. Hráč, tady. Ty vado, jde tam další ještě. Všiml jsem si. Jo, Kill. Dal jsi ho? nedali. Jo, Máš moje věci? nevím. Tak máš všechny věci, že jo? Co tam spadly. Bacha, otoč se, běž pryč. Čekej. Dělej, já ho zaměstnávám. Stáhni se. Pojď domů. Ty vodo. Aj karamba, já měl 4 zlata. Že si napapám jo. posmrtný jídlo. Já za to nemůžu, to oni do mě žduchli, já si jdu udělat tyčku. A ty seš furt uprostřed? Ne, už ne. Jasně, tak. Co to buchlo? Já. Jejda. Počkej, ty jsi tam všechno zlato už vybral teď? Ne, zlato. No, spíš to železo? Tak jo. Já tak- tady počkám na železo a kdyby někdo šel, tak tam vlítnu a zničím ho. Jo? Jo. Takže tak. Hej, mám pro tebe meč. Kolikátku? Level 1, ale aspoň něco. Já si urobím level 2. Jo, tak jo. Já mám totiž 3 železa. Hm. Ten level 1 si můžeš našetřit. Ale ty schody nahoru jsou tam hezký. A co tam jako budou dělat? Půjdem po nich? Nahoru. Aha, to je dobrý nápad. A zaútočíme na ně ze zhora. Protože mně se taková smůla už jednou stala a oni nás mě úplně zničili a bylo to nepříjemný. A právě Aha. proto to chci udělat. Protože je to strašně nepříjemný. Dobře, můžeme to zkusit. Máš nějaký železo ještě? Jedno je v čestě. Aha, tak to je pena nic, za to si krumpač neudělám. Tak, ale teď si můžu dát taky čas brnění. Čas plejtu. Aspoň tu barvičku. Jídlo. Ty jo. Já jdu. Já dal cestičku. Ty buď Já- zatím tady dole, ty si to tady dole uži. A Tak nebo jo, já se jdu mrknout, jestli nikdo není na středu. A když tak tam jdi. Jsou tam. Tak tam radši nechoď. A hned 2. A jeden po mně střílí, takže tam nejdu. Jestli chceš, tak můžeš jít nahoru za mnou a rozšířit tu cestičku, aby byla velká 2 bloky a ne 1. Víš, v čem je ten problém? No. Oni nás tam nesestřelí, to je sice pravda, ale my, když jsme oba nahoře, tak nám můžou jít po posteli. Aha, tak to já jdu jakože někam jinam. Čekej. I když jakože ze středu se dají všude. Tak jdi tam, já to Jo, tady už dostavím. teď už zaboč. Jo? Jo, Můžeš mě vyrobit nějaký žebříky? Že bychom tam zaútočili s žebříkama. tak jo. Víš, můžeš se rovnou to znič a vyhoď ju z inventáře tu postel. Nebo s ní skoč pryč normálně. Jo, stejně máme jenom ten meč cenej. Tak jo. Takže, že Slyšíš něco jako tady takový nějaký dýchání strašně silný? Ani ne. Protože já mám totiž nový počítač a jak mám novej, tak on úplně dělá větrání a motůrek je strašně silný na něm. Mám pro tebe ty žebříky. Jo, tak já sem pak vezmi. Kolik jich máš? Zautočíme ze střechy, já mám stejně meč. Necelý 2 staky. Hele, zničíme jim postel a potom je když tak vyvráždíme, ale jenom když tak. Hele, už můžeme skákat. Hej, počkej, to jsou modří. Počkej, pojď sem. Já jdu. Pěkně ty. Wow, a mají to dole. Nic moc. Jdeme jim akorát vzít kopr. Ty vado, a teďka jdu pryč. Ne, teďka jedu shodit.
Tak si mě zabijte. Stejně jsem jinou šanci neměl. Jo, tak ty jsi to tady tak zvelebnil. Těma žebříkama. Děláš si ze mě srandu. Oni tě zabili. Jo, Co jsi měl? všechno. Měl jsi železo? Jo. Sakra. Tak to už je blbý. A ty nejlepší věci kromě luku. Ty jsi měl... Tak to zvláštně pokazil. Já jo. No kdo? Ach, jsi zemřel. No vlastně já jsem zemřel. Ale já jim zničil postel krásně. Oni si tam tak odešli, já jim mezi tím rozbil postel. Hej, tak uděláme to stejný, ale na někoho jiného z druhé strany. No jo, tak si ti stavět, mě už to nebaví. Tak jo, jdu. Já mezi tím tady ten kilácký koutek budu sledovat, z toho kiláckého koutku je. Nejedu na železo. Jako každý správný cigán. To jsem asi říkat neměl, že? No, tak to je na tobě. Tak to já si vymažu z toho. Jestli se ti to povede. Mám 3 železa, no tak to je v pohodě. Já si to celý video zhlídnu. Pak. OK, tak já jdu stavět. Tak jo, OK, já mám něco železného. Mám něco železného. Máš nějaký meč? Jo, Že bych ti mohl... Aha jo, kolikátku level? 2. Jo, tak to je... Tak to asi jdu domů dělat level 2 taky. A potom cake tam dám, jo? Ze srandy. Hm. Myslím, že modrým jsme možná zničili postel. Víš co ty žebříky akorát tak dělají? Co? Aha, jo, já jsem vyrobil level 1. Hej, my jsme vyhráli, my máme jediný živou postel a ještě červení. Ale to je jeden Fakt? hráč v těch červených. Počkej, tak jdem tam. Jdem na střed. Normálně, já si jenom udělám jídlo. Já mám 4 meče level 1. Jo, tady je zlato zrovna. Jo, Jo, já tak ho tam tady na mě dám. čekej. Jo, tady hodně celkem. Já si udělám luk asi. Ale nemám na šíp. Aj karamba, to jedno zmizelo. Máš na šíp. Tak za 7 je luk, ale já mám 7 zlata. Hej, bacha. Jeden sniper, bacha, hej. Jo, tak já si jdu, počkej, nech mě jedno zlato. Počkej. Helpni mi. Tak pojď se schovat, když tak na něj vybavneš. Jo, Aha, jasně. ty jsi mrtvej. Tak to neopakuj. Aj karamba. Aha, on mě zabil, zrovna se vším zlatým jídlem všechno. Jo, vidím tvoje věci. Jo, ty jsi na tom ostrově teď? Jo, bacha, on jde k nám. Udělej tyčku. Já si udělám tyčku. Bacha, běž bránit. Už nepřemýšlej, běž, vem si tyčku a běž. Ale on má luk, počkej, kde je? Nevím, je tam ale někde. on má luk, ten týpek. Ježišmarja, to je mi teď. On nám zničil tu. Aha, Běž pro bloky, bacha. no střílí. jo. Tak ty zůstaň, schovej se tam v tom snajperském koutku a potom do něj mláď. A snaž se ho odrazit. Já mám nápad. To jsi neměl taky. Ne, běž jinam. On nás nemůže zvládnout oba dva zaraz. Na každém místě. Nemůže se rozdvojit. Každý musíme jít jinou cestou. Zněla trošku divně, ale... Jinou cestou, jo? Ty jo, ten vesničan je nějaký buglej. On mě to jídlo. Já jsem se tady chtěl otevřít ten invent a on furt jakože nějak... Buglej byl. Chci udělat krumpáč ještě? Hej, Já jdu hlavní cestou. K němu. Hej, ale ty žebříky jsi tady vážně stavět nemusel. Ty oni nejdou zničit. Jdu s obuškem. mám pro tebe moc dobré věci. Jo, a jaký? Hodně dobrých věcí. Já jsem využil těch modrých. On má v čestě, on má plnou Jo, to čest nejseš věcí. ty, to je modrej. Počkej, ty jo, on jde k nám. Jo, dobrý, Ty to je v pohodě. ne, počkej, pojď sem, on má meč, on mě furt odráží a zabíjí. Rychle, Já jdu.
ničí nám postel, snaží se tam Jo. dostat. Už ji zničila Oh. asi. Jo. Já jdu zdrhat. Sakra, a je po mně. Teď je to na tobě jenom. Na ten krásný rozhled, na ten nápis Bed Wars. Takže lidi, tímto se s vámi loučíme na dnešní video. Bylo to celkem napínavé, hlavně ten poslední boj, kdy tady tenhle tam bojoval hodinu. A čau! No a u dalších videí se zase uvidíme, takže čus.